Vynález umělého trávníku v 60. letech 20. století nastolil převrat. Nepotřeboval sekat, zalévat ani plít. Falešnou trávu vyvinul kobercový průmysl vděčící možnostem technického pokroku. Tahle představa skutečně zakořenila. Umělý trávník změnil podobu profesionálního sportu. Je vidět na stadionech, v halách a na cvičných hřištích po celém světě. Na začátku jsou pytle s bílými plastovými kuličkami. Tohle je základní materiál pro trávník. Kvůli barvě jsou doplněny zelenými kuličkami společně s chemickými stabilizátory a přísadami. Přístroj roztaví a protlačí plast skrz děrovaný ocelový plech. Tak vzniknou zelené prameny. Ty se vypouští do vodního koryta, kde vychladnou a stuhnou. Strojní zařízení, podobné tkalcovskému stavu, je natažené a oddělené posílá na další zastávku. Zde válce prameny napínají, dokud nejsou tenké jako skutečná tráva. Natahováním se zároveň zpevňují. Poté se umělá vlákna navíjí na špulky. Když je špulka plná, odstraní ji. Poté se rozmotává několik špulek najednou. Vlákna dohromady tvoří více pramenou umělou přízi. Příze vede přes vodící kotouče, aby se při namotávání na velkou špulku nepovolovala. O kus dál na výrobní lince se prolamovaná látka setkává s umělohmotnými pláty, zatímco umělá příze putuje skrz potrubí do všívacího stroje. Šívací stroj je obří šicí stroj, obsahující až 250 jehel. Ty provlékají vlákno skrz síťovaný umělohmotný plát. Za minutu vytvoří stovky řad stehů. Malé nože ve spod rozříznou očka příze, aby vypadala jako stébla malé trávy. Jak vidíte, tenhle proces je mnohem rychlejší než čekání na trávu, až vyroste. Inspektor prohlíží trávník a kontroluje, zda jsou vlákna rovnoměrná. Stroj ho poté posílá dál na nanášecí válec. Ten zachytává lepidlo ze žlabu pod sebou a nanáší ho na podklad trávníku, který unáší. Tím se síť vláken umělé trávy napevno uchytí na podkladu. Lepidlo je v tuhle chvíli trochu mazlavé a musí uschnout. Sušák je z části otevřený a z části bez přístupu vzduchu. Uzavřený úsek je dlouhý asi 50 metrů. Teplota je pečlivě hlídána. V příliš velkém horku by se umělá tráva mohla roztéct. Na cestě ze sušáku horké hroty vypalují dírky do trávníku, aby byl propustný pro vodu. Nyní je třeba zkontrolovat, jestli je v pořádku povrch trávníku. Zaměstnanci vytahují uvolněné kousíčky a měří vlákna. Na řadu přichází přístroj napodobující účinky kopaček, který prověří odolnost trávníku. Umělý trávník se pokládá na gumový podklad. Prostor mezi stébly trávy se vyplní pískem, který slouží jako zátěž. Rozprostření gumových granulí má změkčující účinek. Některé trávníky připomínají spíše koberec a nepotřebují výplň. Ty jsou k vidění třeba na hřištích pro pozemní hokej. Je čas tenhle trávník zabalit a jít si zakopat. Umělý trávník si ve vzhledu s přírodním rozhodně nezadá.